A nesmí tam být tvůj obličej. Budeš taky v YouTube. Budeš se mnou. YouTuber. Ty hodila past. Do prčice, já nemůžu nahoru. Musím to obejít. Píč. Sakra. To nevadí. Ona mě chytla. Počkej. To nám dal, to je vidět. Co? No to tam nebude. To tam nebude. Tam bude další reklama. Reklamy. Co by to bylo za hry bez reklam? Co by to bylo za hry bez reklam, víš bože. Hele, lidi, tohle je Olik, ale koukejte. Koukejte, to. Nevím, co to je. Nic, žádnej. Co je? Máte? Co to je? Já jsem hrát s bábou. Jo, do psík. A on mě natáčí na YouTube. Fakt na YouTube? Jo, on to natáčí na YouTube. Počkej, hej, nebude dávat žádný věci na YouTube. Jo, on mě reálně natáčí na YouTube s bábou, jak to hraju. Já se bojím babičky. Ne, nezvoň. A tohle je Matěj. Nezvoň. Pozor, ty Máčo. Jde se do pokoje s tím. No, vy jste peníze. Čumte na to video. Tohle mají holky lidi, toho se nevšímejte, jo? Tak, a tohle je frňák. Nazdar. Tak hraj ty. Dej to video dál, ne? Jo, Kámo, takhle to nebudeme hrát. Takhle. Ale na to šlo jak ty, jo. Já to nemůžu úplně hrát, jak debil. Já si jdu pro věci. Ta svině tam zrovna šla. Musí se tam jít. Stačí, mám to už vypnout. No, nevím. Když na YouTube díl. Já chci. Už to natáčíme 2 minuty. Fakt ty. To má A aspoň... 30 sekund. To máš... Kámo. Tohle je, kolikátý máte? Čtvrtý. Tak jo, 4. den, tady to vidíte, lidi. Pokud prohraju, musíte dát 1 odběr a like. A ne, potřebuji mít na svém YouTube 1000 odběratelů, takže dávejte like a subscribe. Subscribe, jo. Se bojím a zamřu. No, 3 minuty už tam tačí. zase zazvonil. On je neschopný, ten hráč. On furt zvoní.